Zdarec lidi, vítejte na kanále Usme Gouše a dneska si dáme hru Timberborn jako strategii s bobříkama, jo. Vidíte, jak jsou krásný, ale nebudeme tady nějak to okecávat a jdeme hnedka něco dělat. Takže první, co uděláme, je, že si označíme tady kus lesa, aby mohli kácet, jo. Takže uděláme třeba takhle, zatím mohli už stačit. Další věc, aby mohli kácet, potřebuješ tady udělat jedně sklad. To je jedna věc. A druhou, co hnedka uděláme, je vodní pumpa. Protože jak vidíte, mají nulovou vodu. A oni vydrží tak den a kousek. A potom vám umřou. Oni si prostě lehnou nad nima lepka, nebo spíš... No, nebo vlastně lepka nad nima. A je takový smutný pohled, takže o to se musíš starat. Je. Tak. A cestičku uděláme i sem dolů. Že vidíte, uhle už makaj. Tady vidíte, že máte 7 dospělých, 4 děti a oni postupně prostě porostou. Další věc, co bychom jim mohli udělat, je nějaký obydlí. Je skvělý, že se to dá dávat i na sebe, jo. Takže já udělám takhle. Ty. To jsou takový ty flagy a ty je stavíš, tak můžeš dávat víc lidí do práce. No, a tady si uděláme ještě políčko. Tak, počkej, dáme si pole, můžeš buď mrkve, a nebo brambory. Dáme si tady jak mrkvičky, ty nám taky postupně udělaj. No to samozřejmě to chvilku trvá. Jop. Jo, vidíte, že tady můžete ještě nastavit, kolik hodin mají makat. Kuráci makají 16 hodin denně, samozřejmě měníte den a noc a samozřejmě 8 hodin oni odpočívají. Zatím to měnit nebudeme, jo, dá se tady zrychlovat čas, který občas použiju, protože je to potřeba, jo, protože to trvá docela. Některé věci. Ale jak nosej. A tady dělej cestu, ty tady kácej, paráda. No a kdybych chtěl další ten flag, tak prostě, jo, tady mám třeba ten builder, že mi bude víc krtku, bobru. Stavět, jo. Ale zatím to neřeším. Tuto chvíli to neřeším. No, a vidíte, že další věci můžete otvírat za bodíky, které budete dostávat během toho hraní. Jo, je tady i obrovský takovýhle kolo, který vám pak bude popohánět třeba pilu. Ale, kolik, no. A vidíte, ještě čtyři klády a hotovo. Makejte. Tady jsou nějaký monumenty, to je zatím zamčený, dekorace, to mě taky nezajímá. Jo, campfire, to je taky dobrý potom udělat. Kdybychom mohli, ale tady naproti tomu hlavnímu baráku, tak pak postavíme. Metalworking, to zatím ne. Tady woodworking, že si uděláš víc a to, tu práci se stromem, ale zatím ne. Tak a tady to můžeš vlastně, že to můžeš tady na vodu a můžeš krásně stavět i nad vodou, jo. No, ta mapa je v celku velká, a když tak je projdem. To tady ty místa, jak to budeš okupovat, tak oni budou zelená a budeš tam moc makat. Vypadá to dobře, zatím fakt mám z toho z jisté hry docela dobrý pocit. Jo. Ještě jsem teda za bobry nehrál, teda jo. Bobra jsem viděl, to jo. Aha, jakně klupatýho. A... Jo, ale že bych za ně hrál, to ne. Hele, a pumpa je hotová a už tam jo, nemusíš tam někoho dávat, jste tam sám. Prostě, jo, jakoby zaměstná. Tady vidíš jeho aktivitu, produktivitu. Jo. No, a to jsem spokojený. Takhle oni mluvěj. A mi to přijde něco mezi mimoněma a šmoulama. Jo, a samozřejmě si můžeš prolídnout, jak na tom jsou, jo. Že jsou zatím spokojený, to je v pořádku. Tady postavíme obydlíčko pěkně. Tak, pěkný. Ale já udělám tady ještě tady tu storage. Teda tu ten flak. Mrsknem to sem klidně. Už můžem. Zrychlíme čas, abyste viděli, co se dá ještě postavit. Ale už je tma a za chvilku se na to vyprdnou. A už nemakají, hele, jdu spát. No, až to bude tady, tak zase začnou makat.
On se tady krásně ustalou, za chvilku budu chrápat, jo, ale uspěj. Ty ještě se hejbou, je to dobrý, ještě mi žijou, což je v pořádku. Jo. Já musím říct, že takovýhle budovatelský strategie mám celku rád. A že mě bavěj. Ale proč? Tak chrápou, ne? Jo, a kdyby chtěl také další house, tak klidně jde postavit na to. Ale ještě jak píšou, že nemám schodiště, ale dá se to do budoucna stavět na to, no. Tak, makaj. Voda jede, takže nějakou zásobičku máme, jídlo nám dochází, tak to se urychlíme trošku. Tak dělej. Makej, borče, makej. No, trvá to chvilku, no. No samozřejmě ty bobři se ti budou, jo, vidíš, že se ti i rozmnožujou. Postupně, že ti ta populace se zvedá. Což musíš sledovat, že jo. No, hele, to bude. Ale tohle máme. Ale nic nedělám. Tady můžeš dát, co má dělat. A že může brát tady blueberry. On tohle sice nosí, jo, ale můžeš mu tady zatím jako buď nic a ten moment prostě to nosí, no. Materiálu nemám moc, tyjo. Ty podíváme se, jo, dobrý, takže ještě to nemusím zvětšovat. A bohužel tady stromy nerostou, jo, takže musíte sami tady zasadit potom. A není to tak, že by se tady zase za chvilku byl. Tady ty malý vyrostou samozřejmě, ty vyrostou. V plný verzi by i mělo být to, nebo je, určitě, že tady budeš mít rozlišovat, jestli brát všechny stromky, nebo ty střední stromky a takovýhle. Tady bychom mohli dělat taky cestičku. A vidíš, tady ještě potřebuju, abych mohl dělat ty schody. Zatím nemůžu. Tak paráda. Či postavil jsem, jo, tady to mám vlastně, že jo. Jo, ne, to je ten. Já jsem chtěl ještě ale postavit jednu věc. Já jsem na to úplně zapomněl. Toto. Nádrž. Dáme takhle. Zase urychlíme, ať něco vidíme. Tak dělejte. Ale už. Nemu se stavět samozřejmě dál a dál, protože ne všichni se vejdou do baráku. Ale dva ještě. A jsou ještě venku. No. Jej, cestičku, pěkně to tady sbíraj. Jo, když si projdeme tady dál, tak tady by mělo být takový zbořeniště nějaký. Počkej, já to vemu takhle. Je tamhle, hele, tamhle. Jo, nějaká stará usedlost těch bobrů, ale jak tady bylo prostě sucho, tak nejsou. Jo, je tady toho dost. Tak zelený, tady poblíž. Tak a je to. Je to běto. Tak co ještě tady uděláme? Tohle máme. Tady od se mi to ještě nikdo o to nestará, jak to? Je tohle je co? Jo, ten mám. Tak. To sbírá, ona to asi vyzbírá, tak možná půjde, ale na to pole on pak to zasadí, jako jo, to z toho se nebojím, že ne. Kolik tady zbývá? Hele, už to za chvilku taky bude. Pumpa jede, na plný obrátky, dobrý. Jídlo ještě máme. To je prostě jenom jeden z jedný, no. Ale, když se mi tam plákají, tak já udělám asi další, ještě jedno. A jo, můžeš s ním taky krásně točit. Tak, ale uděláme ještě tady jedno, a těch mám víc, pracujících. No, takhle. Čine si ke kytičkám. Šmejda. Tak už to bude. No, ale už to staví. Paráda, ale máme ohniště krásný, ne? Náštěvníci, hele.
Tam jsou. No, hezký, hele. Bodíky. Tady píšou, že prostě dva nemají práci. Jak tady seděj, ty vado fakaní. Oho, tak u televize ne. Ještě by to mohlo hořet, tam něco takový, to bylo taky fajn. Když nevím, jak by si bobři zapalovali ohniště, ale... Proč by ne, jako když můžou stavět města takovýhle, tak proč by nemohli tady zapalovat vohy? A tohle už taky by mohli... No, to ještě chvilku bude trvat. A já udělám ještě... na dřevo. Otoč to, tak, paráda. A zrychlíme to, trošku to zrychlíme, ať něco vidíme, co se tady událo. Ale dobrý, dobrý. Takže, jop. Jop, dobrý. Tady je Illa. Tady je Angie. Mohanlal, je to jména. Kdo to vymýšlel, ty vada? Newsbomb? A Tacingo, to jsou jména, skvělý ale. No, kluci, od bobří řeky tady běhaj. Už mi nejdu na to pole, už mi jdíc. Nevím, proč mi jdu na to pole, možná až to vyzbírají, že to, že pak půjdu na to pole, ale. Aha, demoliš, ještě to zdemolišuju. Zvědavě, jestli to zničí, nebo jestli voní to nějak. A tady nateče voda a měli bychom se to zezelenat. Ale už jde, už jde. Druhej. Ne, ten jde. Ne, ten jde na borůvky. Uvidíme za chviličku. Kapacita 500, no a oni to pěkně naplněj a oni nebudou muset chodit tak daleko, že budou mít žízet. No, 14, pět, ale už to teče. Ale vidíš, a jak se toto zelená, tak to prostě musíš pokračovat v tom, no. A už čas se tmám, tak to se zrychlíme. Tak dělej, dělej, dělej. Šlo ručně nějak, takhle. Ale jo, hoří to, ty vado, hoří to, v noci to hoří. To je bomba. Pak to hoří. Tehle vody nedostatek, to vychlastali, jasný. Dobrý, a jdu do práce. Tak to bysme měli, to bysme měli. Já potřebuji někoho na to pole, běžte na pole. Nechtějí maka na poli. Jo, počkej, ještě uděláme tady to. Možná z toho důvodu, že nemám tady to. Je to ono. Tak grill. A tady farmhouse. Takže ten farmhouse, myslím, já to nahoru nejde. Tak uděláme takhle. Uděláme rovnou cestičku. Je to krásný, ať to má trošku fazonku. A ráda. Myslím, až to uděláš, tak pak ti konečně začnou makat na poli. Ale mělo rychle, protože tady dřevo nějaký mají. Kolik toho ještě, no. To necháme zrychlený. Teď si to můžeme dovolit. Jo, jinak by asi člověk hodně přemýšlel nad tím, co dělat a nedělat a jak dělat. No, ale za chvilku to bude. Myslím si, že vylítnou rovnou na to, na pole. A budou mi sázet. Parkvičku. Hezky, ještě, dělej. Běžte. Paráda. To musí dostavit, ale. Tak až ráno. OK. Jebade. Či by mohli mít kytary v ruce. A u stánku na levnou krásu postávají a smějí se času s cigaretou. Tak. Ale hotovo. Paráda. Máme, hele. A je tady. Ale podívej, jak se to rozrůstá úplně šíleně. Plus, je tam plus, ale a už jede. Už to máme a už bude mrkvička.
Tak, co máme tady dál? Nemám. Jo, vidíš, a ten potřebuje tady sílu. 50 HP. Tak ti tady něco postavíme. To je tady to. 290, 50 HP. Tohle 50. Že uděláme rovnou tady to velký, ne? To hodíme. Co tady? Dáme kolečko. Kolo mlýnský. Počkej, já ale myslím si, že budu muset... No jasně, už nemám. Tak. Uděláme. Takhle. Tak. Šířili jsme. Bylo by to asi i ty... Aha. To je blueberry. Promi. Když vyroste. Aha. Nemůžu. Nemůžu. Já chci, ale... Projdeme se, co tady ještě všechno máme. Já jsem to ještě všechno ani neprojížděl, to je ta největší strana. Jo. Housing, klambor, to je jasný. Builder, to je jasný. Kruty, aby jsme si mohli dělat na té vodě stavět. No, tyjo, to za chvilku všechno vyzobu tady. Nebude tady nic. Potřeba je veliká. Nechceme demolišovat nic, protože jsme právě nahoru. Co je tady to? Builder hut? Je toho strašně moc tady, no, nezdá se to. Co je tohle? Invertor. Co jsem udělal? Monumenty taky nechci dělat, že jo? Já se tady podívám, jestli tady ještě... Není nějaká... Jo, ale tady to můžu rosto. Tam pošleme jednoho. Když tam dojde teda, já nevím, jestli to je docela daleko. Samozřejmě tady máš ohraničený... ...své. Ale vody je dost. Nemůžu, je to jenom demo, no, ale škoda, je to jenom demíčko. Ještě stav, dělej. Ale fakt na to budu zvědavej, no, já si myslím, že tady tu hru si pořídím, člověče. A mohli bychom z toho natočit nějakou sériku, nebo na to něco, i streamek, že to je fakt zábavný. Já vím, že to mám rozehranýho teďka docela dost, ale... Jinak to nejde. To asi tak nepostavím, protože to je strašně moc plát. Já se podívám, jestli tady došel nebo nedošel. Joj, není tady. Ani nikdo nejde. Tak počkej, jsme i tohle asi. To taky zničí. Teda zničí. Vytěží. A tady má kládost, hele. 37. Paráda. Tohle to musí nanosit, no. Otočíme to a uděláme k tomu cestičku. Ale 100% vody, no jo. Tak čo, tady chodí pěkně po cestě, ať to nejsou jaký vidláci. Tak, cestička bude za chvilku. No vidíš, a už tady kácej, paráda. Podíváme se, nedošel, myslím, to je podle mě daleko, to musíš mít asi ohraničený ten svůj pozemek. Pak to udělej, no hele, mrkvička roste. 10%. Z jednoho pole dostaneme 3 mrkvičky. Po mrkve. No, zeleninka je drahá, jako. Dneska víme, že okurka stojí vacku, ty vado, to je šílený. A už se bude tma. Kolik mi to ještě chybí? No, ještě jsme tak polovice, no. Není to tak rychlý teďka. A já udělám asi ještě další baráky. Lodže Mirou. Adult a dvě děti.
Je stejný. Přát nemůžu. Tak to otočíme a uděláme to takhle. To je blbý. To je to nevadí. Tak to se zrychlíme, ať něco vidíme. Jeď, jeď, jeď. Dobře, jeď. No nemůžu za to, no. Prostě. Moc rychle rozmnožujete a nestačím stavět. Tak dělej. Podle chci dostavit, dělej. Kolik ještě chybí? Moc. Já mám jenom dva stavitele, že jo? Počkej, já víceméně nemám žádný stavitele, jestli to říkám správně. No nemám. Já to taky otočím, udělám raz, dva, a to je rychlejší. Se mi množej. Ale kolečko už je hotový, no paráda. Tak. Kdybychom k tomu mohli dát, to je. I dřevo. Já nevím, jestli to také bude fungovat. Vyzkoušíme to, no když tak to zrušíme, to se nedá nic dělat. Že tady se ještě dá udělat od... Víš, aby to bylo prostě napojený. Kolik na tohle potřebuješ? Dobrý. My jsme ještě mohli zvládnout, tím bychom se když tak rozloučili pro dnešek. Já jsem zvědavý, kam mě to až pustí ta hra. Jo, a jo, pěkně. Zásobička krásná. No, jeden. Jeden je. To ještě mohli zvládnout za tady ten den postavit. Jo, a to hýdla začíná být čím dál tím míň a míň. Tak ještě tohle. Bych na to, aby mi umřeli. Tak ten strom vyrost krásně. A už ho fiká, ty vada. Sotva vyrost. Je, ty on to neodnese. 38, ale mizí. Číleně to mizí. A dělejte, dělejte. No. Takže jak vidíte, s tím jídlem začít prostě co nejdřív. Ale já bych neřešil, co začít. Nemám tam žádnýho. Jestli jsem do toho to měl udělat. Teď už to asi nepostavím, že? To je jasný, ale... To takhle udělat to můžu, ale blbost, že? To se měl udělat tady. Napíchnout to na barát, takhle. Když ono to vypadá, že jo, že tam je napíchlý, člověče. Uvidíme. Šmakat. Jo, já jsem mě označil, no to jasný. Jo, on to nesezbírá. Jinde nemám. Já jsem tady, no. Když to označím zde. Kecám. Vlastně označit nejde, oni si běhají sami. Budu muset udělat další pole nejspíš, protože to mi nedají. Chlapcí. Jo, točí se to i přesto, jasně, akorát, že tady nemám žádného zaměstnan. Tak to jo, tak to je pohoda, to je pohodička. Oni mi nají.
Nemají ani dřevo. Chudinkové, můj malý. Jo, ještě tady něco tady vykusujou, spíš ty poslední zbytky. Počkej, tady ještě by... No ještě tohle. Jo, oni tam mají samozřejmě tu hranici, tak se nejdou. Jak zvětšuješ prostě město, tak se zvětšují i oni. No, ale sázej hezky rychle. No, ale já si myslím, že za chvilku umru. Jestli rychle neudělám tu mrkev, tak umru. Ale to nevadí, lidi. Bych to asi pro dnešek ukončil. Já musím říct, že je vcelku zábavná hra. Samozřejmě člověk vždycky musí vychytat ten začátek, aby si byl, jak se říká, v pohodě, s jídlem, se vším. No, což se dá vyzkoušet, to není takový problém. Vypadá to dobře, když to řeknu takový trošku roztomilé, jo, za bobry. Ale jo, hele. Taková standardní strategie, stavíš, těžíš. No, jak se říká, budeš i zkoumat, že jo, tady nějaký výzkum. To dobrý, no, já musím říct, že fakt dobrý. Budeme na plnou verzi. Ta grafika je taková prostě normální, normální. Nehraje si, ta hra si nehraje vlastně na nic extra, jako jo. A což se mi u toho docela líbí. Jak je na tom, hele, 80%. 27 jídla. Snědli. Špatný. Nevadí. Aha, tak já se s vámi lidi loučím, mějte se krásně, uvidíme se, když tak, večer na streamu. Uvidíme, co se ještě zahrajeme, tímto vás zvu a Ronu poděkuju za sklídnutí, za lajky, za komenty, za odběry, jste prostě skvělí. Jste úžasný, mám vás rád. Mějte se krásně a buď u dalšího videa nebo večer na streamu. Čau, čau, čau.